Předvečer svátku svatého Mikuláše se po celá staletí vydává do ulic Mikuláš, čert a anděl. Trojce, která obdarovává děti nebo je alespoň trošičku vyléká, se vypravila na pochod také obcí Jánská na Děčínsku. Samozřejmě po předchozí pečlivé přípravě, kdy i malinká drobnost může mikulášskou družinu znevážit. Mikulášská tradice se v obci drží od nepaměti. Mívala ale zcela jiné pojetí, říká čert, kterého před samotnou cestou obcí dokrášlovala jeho pomocnice, malá čertice. No, protože v minulosti jsme již několikrát dělali akci mikulášskou na sále a potom nás napadlo, že bychom tady na vesnici se zkusili vrátit k nějaký té tradici a odzkoušeli jít vlastně jako čert Mikuláš s andělem mezi lidi a chtěli jsme odzkoušet, jaký to bude mít úspěch mezi tady našima domorodcema. A loňský rok jsme to vlastně dělali poprvé a celkem se to chytilo, lidem se to líbilo, měli jsme celkem kladné ohlasy. Tak jsme se rozhodli, že bychom z toho udělali jakou tradici a každý rok bychom to nějakým způsobem se snažili zdokonalit. Zatímco v některých městech a obcích si Mikuláše a jeho pomocníky lidé objednávají, v Jánské chodí nadpozemské bytosti ke všem místním dětem. A že jich je. Na seznamu jich má anděl hned 30. A zatímco v minulosti děti dostávaly punčochu s jablíčky nebo ořechy, v Jánské pro ně obec připravila balíčky plné sladkostí a dobrot. Zlobivé děti dříve dostávaly syrové brambory nebo kousky uhlí. V Jánské čertice prozradila, že mají nachystanou jinou vychytávku. Zlobivé děti dostanou výstrahu a když ani to nepomůže, půjdou do pytle. A jak vidno, pytel zůstal pro letošní rok prázdný. Že by opravdu všechny děti byly hodné? Patrně byly. Mikulášovi totiž zaspívali písničku nebo přidali básničku a jedno dítko, které se nechtělo vzdát svého dudlíku, slíbilo, že už příští rok bude usínat bez něj. Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stát? Nevím sám. Skáču dál, hopa, skákal dále, nebo tak nějak to je. Hezký to bylo, Čerko. Jo, ty jsi dobrá. Hezký to bylo. Tak asi dáme, tak andílku je to na tobě, nebo Čerk? Jo, ty pořádně nemám. Co zpíval já? Ty máš obrázek, Čerko. Paráda, děkuju. Ty jsi tak hodná, budu si to pamatovat do příštího roku. Zatím máme pytel ještě prázdný, ale on se naplní. Zatímco menší děti bezmezně věří nadpozemským bytostem, ty větší už jsou samozřejmě všímavé. Jestli pak se někdy sám velký Mikuláš dostal do prekérní situace? Jednou, když ještě naše děti byly menší a byli jsme takhle jako na Mikuláše postrašit a pozlobit, tak když jsem se potom vrátil domů, tak mi ten mladší syn tvrdil a říkal, že mě poznal podle mých bot, který on zná. Tak to bylo takový složitější na vysvětlování, že jsem to opravdu nebyl, že jsem byl v tu dobu v práci. Po několika hodinách mise splněna. Všechny děti snad spokojeny. A spokojení určitě byli i rodiče. Ti se nad mírným strachem svých ratolestí možná škodolibě usmívají dodnes. A o to při této lidové tradici, která se jako jedna z mála dochovala téměř ve své původní verzi, přece jde. Ale Mikulášem, čertem a andělem to v Jánské nekončí. Obec ještě nachystala jak pro děti, tak pro dospělé další příjemné dárky. Říká závěrem starosta obce Alexandr Straka. Máte pravdu, tím nadělování nekončí Mikulášem. Každé dítě do 15 let dostane tak týden před Vánoci od obce kolekci a dospělí dostanou kalendář, kde budou mít vypsaný přehled našich akcí, které budeme pořádat příštím roce v obci.